Představ si to, je 25. listopadu roku 1467 a stojíš ve velitelském stanu největšího vojska, jaké kdy Osmanská říše shromáždila. Jsi sultán Mehmed II., dobyvatel Konstantinopole, muž, který zlomil Byzanc a rozšířil říši až k branám Evropy. V rukou držíš hlášení od Zvědů o malém horském knížectví v Albánii. Tvůj generál ti říká, že tam vládne nějaký povstalec jménem György Kastrioti, který se prohlásil nezávislým pánem. Zasměješ se. Máš 150 000 vojáků. Máš nejlepší děla na světě. Máš janičáře, kteří nikdy neprohráli v otevřené bitvě. A tenhle muž, tenhle albánský horský náčelník, má co? Možná 10 000 sedláků schovaných ve skalách? Nenařizuješ obléhání. Vlastně to ani nebereš vážně. Chopíš se brku a píšeš rozkazy k trestné výpravě. Čekáš, že to zabere na nejvýš pár týdnů. Netušíš, že se právě chystáš narazit na nejgeniálnějšího partizánského velitele v dějinách. Netušíš, že tenhle Albánec, kterého odbýváš jako drobnou nepříjemnost, bude po příštích 24 let tvou říši pokořovat. Netušíš, že muž, na kterého pořádáš hon, je Skanderbeg a že se chystá proměnit tvou invazi v pohřebiště. Než se ponoříme do tohoto zapomenutého příběhu neuvěřitelného vzdoru, jestli vás baví odkrývat skryté pravdy dějin, zvažte, že kliknete na tlačítko. To se mi líbí a přihlásíte se k odběru dalšího podobného obsahu. A napište prosím dole do komentářů, odkud posloucháte. Přijde mi neuvěřitelné, že tyto dávné příběhy zkoumáme společně z různých koutů světa, napříč časem a prostorem spojeni společnou zvědavostí na minulost. Abyste pochopili, proč si Osmané byli tak jistí, musíte vědět, čeho do roku 1467 už dosáhli. Osmanská říše nebyla jen vojenská velmoc. Byl to stroj. V roce 1453, jen 14 let před tímto okamžikem, dosáhl sultán Mehmed něčeho, co se žádnému muslimskému vojsku nepovedlo 800 let. Dobyl Konstantinopol, královnu měst, nedobytnou pevnost stojící od časů Konstantina Velikého. Přivezl děla velká jako domy. Protáhl svou flotilu přes pevninu. Prorazil zdi tlusté 40 stop. Když město padlo, otřes se rozlil Evropou. Králové se třásli. Papež vyhlásil křížové výpravy, které nikdy nepřišly. Vzkaz byl jasný. Osmané jsou nezastavitelní. Po pádu Konstantinopole říše polikala Balkán jako krajta kozu. Srbsko padlo. Bosna padla. Řecko už bylo ztraceno. Osmanský válečný stroj fungoval s děsivou účinností. Měli zdroje 3 kontinentů. Měli správní systém, vedle něhož evropský feudalismus vypadal jako když si děti hrají s kostkami. A co je nejdůležitější, měli vojenskou doktrínu, která spojovala pohyblivost stepních jezdců s disciplínou profesionální pěchoty a drtivou palebnou silou dělostřelectva na střelný prach. Do roku 1467 je v žádné velké bitvě po generace neporazilo žádné křesťanské vojsko. Jenže na mapě byla jedna malinká tečka, která se odmítala podrobit. Byl jeden muž, který znovu a znovu říkal ne. Jmenoval se Skanderbeg a abyste pochopili, proč se lišil od všech ostatních rebelů, které Osmané rozdrtili, musíme se vrátit do jeho dětství. Protože to nebyl jen horský náčelník, který bránil svou vesnici. Byl to muž, který vyrůstal v útrobách bestie. Věděl, jak Osmané myslí, věděl, jak bojují. A chystal se tyhle znalosti použít k jejich zničení. György Kastrioti se narodil kolem roku 1405 v pevnosti Kruje na severu Albánie. Jeho otec, Gion Kastrioti, byl místní albánský pán, který ovládal malé, ale strategicky důležité území v horách, mezi Jaderským mořem a osmanskou hranicí. Nebylo to žádné bohaté království. Byl to shluk skalnatých údolí a opevněných vesnic, obývaných drsnými, nezávislými klany, které se po staletí praly mezi sebou i se všemi kolem.
Albánci nebyli jednotní, žili v kmenech, ale uměli přežít. Když bylo Georgiovi teprve 9, všechno se změnilo. Osmanský sultán Murad II. Vytáhl do Albánie. Gion Kastrioti stál před nemožnou volbou. Bojovat a být zničen, nebo se podrobit a udržet si své državy. Zvolil podrobení, jenže Osmané chtěli víc než pouhou věrnost. Chtěli rukojmí. Odvedli Gionovi 4 syny, včetně malého Georgie, do osmanského hlavního města Adrianopole. Byla to běžná osmanská praxe. Tím, že brali syny porobených šlechticů, si zajišťovali poslušnost otců. Ale dělali i něco dalšího. Z těch synů dělali zbraně. Georgie nehodili do žaláře. Zapsali ho do palácové školy Enderun. Tam se kovala osmanská elita. Převedli ho na islám a dali mu turecké jméno Iskender podle Alexandra Velikého. Osmané v něm viděli potenciál. Byl inteligentní, charismatický a tělesně nadaný. Cvičili ho ve válečné taktice, osmanské správě, tureckém jazyce a islámské teologii. Ale především ho naučili bojovat. Ve 20 letech se z Iskendera beje stal jeden z nejlepších jezdeckých velitelů osmanské armády. Velel jednotkám v bitvách po celém Balkáně. Bojoval proti Uhrům, Srbům i Valašům. Vítězil. Sultán mu důvěřoval. Generálové si ho vážili. Byl ukázkovým příběhem úspěchu osmanského systému. Z podrobeného křesťana se stal oddaný muslimský bojovník. Ale v Iskenderovi bylo něco zlomeného, co Osmanům unikalo. Každá bitva, kterou vyhrál pro sultána, byla bitvou proti vlastním lidem. Každé město, na jehož dobytí se podílel, bylo dalším kusem křesťanstva, který říše spolikala. Všichni 3 jeho bratři zemřeli v osmanských službách. Podle některých byli popraveni, když se jejich otec pokusil o vzpouru. Iskender zůstal sám, poslední syn rozvráceného rodu, a bojoval za muže, kteří zničili jeho rodinu. Masku nosil bezchybně. Usmíval se na sultánových hostinách. Modlil se v mešitách. Velel armádám s mistrovstvím a věrností. Ale pod tou maskou hořel oheň. Čekal na svou chvíli. Ta přišla roku 1443. Iskender bej velel osmanské jízdě v tažení proti Uhrům u města Niš v dnešním Srbsku. Bitva se Osmanům nevyvíjela dobře. Uherská vojska pod vedením legendárního vojevůdce Jánose Hunjadyho prorážela osmanské řady. V chaosu úprku Iskender spatřil svou příležitost. Shromáždil malou skupinu 300 věrných albánských jezdců, kteří mu sloužili. Byli to muži z jeho vlasti, muži, kteří nezapomněli, kým ve skutečnosti je. Uprostřed ústupu Iskender neprchal zpět k osmanskému území. Obrátil koně na západ k Albánii. Ale neutíkal jen tak. Plánoval. Zatímco se osmanská vojska v zmatku stahovala, Iskender zajal osmanského písaře, který nesl úřední listiny a pečeti. Pod hrozbou meče muže přinutil sfalšovat list od sultána Murada guvernérovi Kruje, pevnosti Iskenderova dětství. List guvernérovi nařizoval, aby ze strategických důvodů okamžitě předal pevnost Iskender bejovi. Byl opatřen oficiálními pečetěmi. Vypadal zcela věrohodně. Iskender a jeho 300 jezdců hnali tryskem ke Krujej. Když dorazili k bránám, Iskender předložil sfalšovaný list. Osmanský guvernér, když uviděl oficiální pečeť a poznal v Iskenderovi důvěryhodného generála, bez podezření otevřel brány. Jakmile byl Iskender uvnitř, masku shodil. Zabil guvernéra. Povraždil osmanskou posádku. Otevřel zbrojnici do kořán a svolal lid do zbraně. Stál na nádvoří otcovy pevnosti, pokrytý osmanskou krví. A Iskender bej se veřejně zřekl islámu. Nechal se znovu pokřtít jako Georg Kastrioti. Přijal titul pán Albánie, ačkoliv dějiny ho budou znát pod jiným jménem. Turci mu říkali Iskender bej, pán Alexandr. Časem se to jméno v albánských ústech změnilo v něco ostřejšího, tvrdšího.
Skanderbeg. Zrodila se legenda. Ta zpráva zasáhla osmanský dvůr jako blesk z čistého nebe. Jeden z jejich nejdůvěryhodnějších generálů je zradil. Zmocnil se strategické pevnosti a volal po křesťanském povstání v Albánii. Sultán Murad zuřil. Zároveň však měl ruce plné práce s válkami na několika frontách. Poslal trestnou výpravu, aby znovu ovládl Kruje a čekal rychlý konec. Myslel si, že Skanderbeg je jen další vzbouřenec, který bude rozdrcen jako ostatní. Fatálně se mýlil. Skanderbeg věděl, že s Osmany nemůže bojovat způsobem evropských rytířů. Viděl, co se děje s těžce obrněnou jízdou, když zaútočí na osmanské pozice. Sám kosil křesťanské rytíře v jedné bitvě za druhou. Věděl, že kdyby se s Osmany střetl v otevřeném poli v tradičních sestavách, prohraje. Proto nebojoval jako Evropan. Bojoval jako přízrak. První osmanské vojsko, vyslané roku 1444, aby dobylo Kruje zpět, čítalo asi 15 000 mužů. Táhli údolími v domnění, že najdou Skanderbega ukrytého za hradbami své pevnosti. Místo toho nenašli nic. Vesnice byly prázdné. Cesty stichly. Nebylo koho vyslýchat, žádné zásobní sklady k vyrabování. Jakoby se celé obyvatelstvo rozplynulo v horách. Pak začaly útoky. Osmanští průzkumníci začali mizet. Zásobovací konvoje byly přepadány a páleny. Malé oddíly vyslané shánět potraviny se už nikdy nevrátily. Útoky přicházely odnikud. Albánští jezdci se vynořili z lesa, vyslali spršku šípů, pobili tucet mužů a zmizeli dřív, než Osmané stihli zareagovat. Osmanům se nikdy nepodařilo Skanderbegovi síly přinutit k řádné bitvě. Když postupovali, Skanderbeg ustoupil. Když ustoupili, Skanderbeg zaútočil. Byla to psychologická válka. Osmanští vojáci, zvyklí na slavná vítězství a přehledné bitevní linie, najednou umírali po jednom, po dvou v nekonečné noční můře přepadů a nájezdů. Jenže Skanderbeg se v horách jen neschovával. Něco budoval. Chápal, že největší slabinou Albánie je rozdělenost. Albánské rody se nenáviděly málem stejně, jako nenáviděli Osmany. Letité krevní msty jim bránili se spojit. Skanderbegův génius byl stejně politický jako vojenský. Roku 1444 svolal do Lezhe sněm všech albánských šlechticů. Tam, v kostele, který stojí dodnes, ukoval ligu v Lezhe. Vojenské spojenectví albánských knížat zjednocených pod jeho velením. Byla křehká. Šlechtici byli žárliví a podezřívaví. Ale Skanderbeg jim dal něco, co už léta necítili, naději. Liga vytvořila jednotnou, asi 10 000 armádu. Nebylo to profesionální stálé vojsko, jaké měli Osmané. Byli to rolníci, pastýři a horalové, kteří znali každou jeskyni a kozí stezku v albánských horách. Skanderbeg je organizoval do pohyblivých oddílů, kde rozhodovala rychlost a znalost terénu. Vytvořil síť opěrných bodů po celých horách, kam se jeho síly mohly stáhnout, doplnit zásoby a znovu vyrazit do útoku. Zřídil zásobní skrýše na utajených místech. Cvičil své muže v taktice udeř a zmiz. A co bylo nejdůležitější, naučil je vyhýbat se jedinému, co by je zničilo. Otevřené bitvě s plnou silou osmanské armády. Roku 1445 poslali Osmané další vojsko. A v roce 1446 zase další. A pokaždé to dopadlo stejně. Osmanští vojáci vtrhli do Albánie v drtivé přesile. Vypálili pár vesnic, oblehli Kruje a nedokázali ji dobít. A mezitím je Skanderbegovi nájezdníci vysilovali tisícem drobných ran. Osmanské zásobovací trasy byly neustále napadány. Rekviziční oddíly byly vyvražďovány. Izolované posádky byly v nočních útocích přemoženy. Psychologický dopad byl drtivý.
Osmanští vojáci se začali bát nasazení v Albánii. Bylo to místo, kde člověk mohl zemřít, aniž kdy spatřil nepřítele. Roku 1450 byl sultán Murad po smrti a na trůn nastoupil jeho syn Mehmed II. Tentýž Mehmed, který o 3 roky později dobyl Konstantinopol. Byl mladý, brilantní a naprosto odhodlaný rozdrtit toho albánského vzbouřence, který ponížil armády jeho otce. Mehmed shromáždil ohromnou sílu přes 100 000 mužů a osobně s ní vytáhl do Albánie. Tohle už nebyla trestná výprava. Bylo to vyhlazovací tažení. Mehmed přivedl obléhací děla, ženisty a zásoby na dlouhé tažení. Hodlal se Skanderbegem jednou provždy skoncovat. Skanderbeg z hor sledoval, jak to obrovské vojsko vstupuje na albánské území. Nepanikařil. Čekal. Mehmed oblehl Kruje s plnou silou své dělostřelby. Hradby se otřásaly pod bombardováním děl, která prorazila i pevnější opevnění. Uvnitř pevnosti se posádka držela. Měli zásoby na dlouhé obléhání. Měli hluboké studny. Měli naději, protože je Skanderbeg nikdy neopustil. A zatímco Mehmed soustředil veškerou pozornost na zlomení Kruje, Skanderbeg byl všude jinde. Jeho nájezdníci napadali osmanské zásobovací trasy s nebývalou zuřivostí. Konvoje, které přivážely obléhajícím potraviny a munici, byly ničeny. Rekviziční oddíly vysílané do venkova pro zásoby padaly do léček a byly pobíjeny. Osmané zjistili, že každý jediný úsek albánského území, který ve dne ovládali, o něj v noci museli znovu bojovat. Mehmedových 100 000 mužů začalo hladovět. V táboře propukly nemoci. Vojáci, kteří čekali rychlé vítězství, najednou umírali na úplavici a hladem, zatímco pevnost nad nimi zůstávala nedobytá. Mehmed zkusil jinou taktiku. Poslal oddíly, aby v horách vypátrali Skanderbega. Tyto síly, čítající 1000 mužů, vytáhli do hor v domnění, že povstalce zatlačí do kouta. Vpochodovali však rovnou na jatka. Skanderbeg znal každý úval, každý průsmyk, každé místo vhodné k obraně. Lákal osmanské kolony do úzkých soutěsek, kde jejich počet nic neznamenal. Pak sklapla past. Z výšin se valily balvany. Na hřebenech se objevovali albánští vojáci a pálili z kuší a arkebuzí do sevřených osmanských šiků. Než se Osmané stačili zorganizovat k odpovědi, byli Skanderbegovi muži pryč, rozplynuli se v krajině jako dým. Nejdrtivější úder přišel, když Skanderbeg přepadl nedaleko Beratu mohutný osmanský zásobovací konvoj. Ten konvoj byl klíčový. Vozil potraviny pro 20 000 mužů a střelný prach pro obléhací děla. Skanderbeg ho sledoval celé dny a čekal na ten pravý okamžik. Když konvoj vjel do úzkého horského průsmyku, Skanderbeg udeřil se 4 000 muži. Osmanský doprovod, asi 8 000 vojáků, byl naprosto zaskočen. Albánci na ně udeřili současně ze 3 stran. Tohle nebyl rovnocenný boj. Byly to jatka. Osmanští vojáci, sevření v úzkém průsmyku, bez prostoru k manévru, padali po stovkách. Přeživší se dali na útěk a opustili celý konvoj. Skanderbeg ukořistil zásob dost na to, aby živil celé své vojsko měsíce a střelného prachu, který vystačil jeho pevnostem na roky. A co víc, tím odsoudil Mehmedovu obléhací armádu k hladu. Po 4 měsících obléhání, kdy se jeho vojsko rozpadalo nemocemi a hladem, byl sultán Mehmed II., dobyvatel Konstantinopole, donucen zrušit obléhání Kruje a ustoupit. Byla to jedna z nejpotupnějších porážek jeho vlády. Pevnost nepadla. Skanderbega se nepodařilo dopadnout. Albánské povstání bylo silnější než kdy dřív. Když se osmanské vojsko stahovalo zpět k vlastním hranicím, Skanderbegovi oddíly je na každém kroku napadaly. Tohle nebyl ústup. Byl to úprk. Tohle vítězství otřáslo celou Evropou. Tady byl křesťanský velitel, který neporazil Osmany jednou, ale opakovaně.
Obrátil karty proti největší vojenské moci světa. Papež prohlásil Skanderbega Kristovým bojovníkem. Benátky mu poslali peníze a zásoby. Neapolské království nabídlo spojenectví. Najednou se Albánie stala první linií křesťanstva a Skanderbeg jeho největším obráncem. Jenže Skanderbeg věděl něco, co jásající Evropané nechápali. Věděl, že Osmané se nezastavují. Neodpouštějí. Přijdou znovu a příště přivedou ještě víc mužů, víc děl, víc zuřivosti. A měl pravdu. Mezi lety 1450 a 1467 podnikli Osmané do Albánie 13 velkých tažení. 13krát přišli v drtivé přesile. 13krát je Skanderbeg nechal vykrvácet. Ale každé vítězství ho něco stálo. Albánského lidu bylo málo. Každá bitva stála životy mužů, které nebylo čím nahradit. Každé obléhání vyčerpávalo jeho možnosti. Evropští spojenci, kteří ho tak hlasitě chválili, posílali povzbudivá slova, ale málo kdy vojáky. Skanderbeg stál proti velmoci sám. Abychom opravdu pochopili rozměr toho, čeho Skanderbeg dosáhl, musíme se podívat na konkrétní bitvy, které jeho odpor utvářely. Každá z nich vypráví příběh nejen o vojenské taktice, ale i o psychologické válce, vynalézavosti a čiré vůli, která byla potřeba, aby se dalo vzdorovat zdánlivě nepřekonatelné přesile. Podívejme se na bitvu u Torviolu roku 1444. Sotva rok po Skanderbegově dramatickém obsazení Kruje. Byla to první skutečná zkouška, zda jeho vzpoura přežije, nebo bude rozdrcena dřív, než se vůbec stihne rozběhnout. Osmanskému vojsku velel Alí Paša, ostřílený generál, který potlačil povstání po celém Balkáně. Do Albánie dorazil s 25 000 ostřílených vojáků, včetně jízdy spahijů a janičářské pěchoty. Jeho rozkazy byly jednoduché. Zničit Skanderbegovy síly v otevřené bitvě, znovu dobít Kruje a obnovit osmanskou nadvládu. Alí Paša byl sebejistý. Měl 5násobnou početní převahu. Měl lepší výzbroj. Stála za ním nejmocnější říše světa. Co mu chybělo, byla znalost terénu. Skanderbeg si bojiště vybral s chirurgickou přesností. Rovinu u Torviolu obklopovaly zalesněné kopce a protínala jí malá řeka. Osmanům se zdála být slušným terénem pro nasazení jízdy. Netušili však, že Skanderbeg týdny připravoval tuto smrtící past. Svých 8 000 mužů rozmístil na návrších nad rovinou, skryté v hustém lese. Jízdu rozestavil na křídlech, mimo dohled. Pěchota vyzbrojená kopími a ručnicemi držela střed, ale zůstala skryta až do rozhodující chvíle. Alí Paša vytáhl se svým vojskem na rovinu v plném bojovém šiku. Čekal, že se tam Skanderbeg postaví k tradiční bitvě na otevřeném poli. Místo toho našel prázdné pole. Zmatený Alí Paša vyslal vpřed průzkumníky, aby vypátrali albánské síly. Ti se už nevrátili. Albánští lukostřelci postavení na okraji lesa je tiše zlikvidovali. Zatímco osmanské vojsko stálo na otevřeném prostranství a nevědělo, co dál, Skanderbeg dal znamení. Albánská jízda se vyřítila ze zalesněných návrší na obou křídlech a udeřila do osmanského šiku jako kladiva do kovadliny. Současně se z výšin valila dolů albánská pěchota a vrazila do osmanského středu. Osmany to zastihlo zcela nepřipravené. Snažili se sformovat obranná postavení, ale rychlost a zuřivost albánského útoku rozbila jejich soudržnost. Alí Paša se pokusil semknout své janičáry, elitní jádro své armády, ale Skanderbeg to předvídal. Osobně vedl jezdecký nápor přímo na postavení janičárů. Prorazil jejich linie a v osmanských řadách zasel paniku. Bitva se změnila v chaos. Osmanští vojáci, obklíčení a odříznutí od zásobovacího trénu, se dali na útěk k řece. Skanderbeg však na protějším břehu rozestavil vojáky a proměnil ústup v jatka. Tisíce osmanských vojáků byly pobity, když se pokoušeli přejít vodu. Sám Alí Paša jen tak unikl, zanechal tábor, zásoby
i svou pověst. Albánci získali nesmírné množství zbraní, zbroje a zlata. Ještě důležitější ale bylo, že dokázali, že Skanderbegova taktika funguje. Menší, místně verbované vojsko rozdrtilo profesionální osmanskou armádu. Psychologický dopad Torviolu nelze přecenit. Balkánem se roznesla zvěst, že Osmany lze porazit. Srbští a bosenští velmoži, kteří se podrobili osmanské vládě, začali své postoje přehodnocovat. Benátčané, kteří ovládali albánské přímořské přístavy, začali Skanderbega brát jako spojence vážně, místo aby ho odbývali jako předem odepsaného vzbouřence. A v Římě začal papež Evžen IV. Vyzývat k obnovení křižáckého úsilí a uváděl Skanderbega jako důkaz, že lze osmanský postup zastavit. Osmany to však neodradilo. V roce 1445 poslali další vojsko, tentokrát pod velením Firuza paši. Firuz porážku u Torviolu pečlivě prostudoval. Tytéž chyby opakovat nehodlal. Přivedl 15 000 mužů, ale především vsadil na opatrnost. Vyhýbal se místům, kde by na něj mohl Skanderbeg číhat v záloze. Zásobovací trasy držel krátké a silně střežené. Postupoval pomalu a obezřetně, neustále měl v terénu průzkumníky a nikdy nedovolil, aby se jeho vojsko nechalo sevřít ve stísněném prostoru. Skanderbeg se přizpůsobil. Když Firuz do léčky nevkročí, vytvoří ji Skanderbeg sám. Použil taktiku, jež se stala jeho poznávacím znamením. Klamný ústup. Skanderbeg vyslal malý oddíl, aby obtěžoval vojsko Firuza paši, když pochodovalo údolím u Dibéru. Oddíl napadl osmanský předvoj, zabil několik vojáků a pak ve zdánlivé panice prchl. Firuz vycítil příležitost dopadnout a zničit část Skanderbegova vojska a nařídil pronásledování. Jeho jízda se vrhla za prchajícími Albánci, kteří ji vylákali hlouběji do údolí. Firuz netušil, že celé údolí je léčka. Skanderbeg ukryl 3000 mužů v okolních kopcích. Když se osmanská jízda rozjela vpřed, roztažená do dlouhého sloupce a oddělená od pěší podpory, Skanderbeg sklapl past. Albánské oddíly zatarasily zadní část sloupce a odřízly ústup. Poté udeřili současně z obou stran a zasypávali natěsnanou osmanskou jízdu šípy a střelami z kuší. Osmané, neschopní v úzkém údolí manévrovat, byli zmasakrováni. Firuz paša padl v boji, stejně jako většina jeho velitelů jízdy. Přeživší prchli zpět na osmanské území s historkami o albánských ďáblech, kteří se zjevovali odnikud a mizeli jako přízraky. Tato raná vítězství nastolila vzorec, který měl definovat následující 2 desetiletí. Osmané pošlou armádu, Skanderbeg se vyhne přímému střetu, dokud si nevybere ideální chvíli a místo k úderu. Pak je zasáhne drtivou místní převahou v místě útoku a terénem, překvapením a pohyblivostí vyrovná svou početní nevýhodu. Byla to partizánská válka povýšená na umění. Roku 1457 přišla bitva u Albuleny, snad Skanderbegovo nejbrilantnější taktické vítězství. V té době už Osmané přes 10 let bojovali v Albánii. Byli frustrovaní, rozhněvaní a odhodlaní tohle povstání jednou provždy ukončit. Sultán Mehmed vyslal Isaka Bega s výslovnými rozkazy. Nepouštět se do drobných šarvátek, nepronásledovat Skanderbega do hor a především přivést tolik sil, aby Albánce rozdrtil v jediné rozhodující bitvě. Isak Bek dorazil s 35 000 muži. Byla to profesionální armáda se zkušenými veliteli, těžkou jízdou, elitní janičářskou pěchotou a mobilním dělostřelectvem. Isak Bek nebyl žádný hlupák. Znal Skanderbegovu pověst. Postupoval obezřetně, držel armádu pohromadě a vyhýbal se terénu vhodnému pro léčky. Jeho průzkumníci operovali daleko vpředu a prověřovali každé údolí i každý les, zda se v nich neskrývají albánské oddíly. Když Skanderbegovu armádu konečně nalezl, Isak Bek nevěřil vlastním očím.
Skanderbeg stál v bojovém šiku na otevřené pláni u řeky Mat. Vypadalo to, že Albánci konečně nabízejí rozhodující bitvu, po níž Osmané léta toužili. Ishak Bek měl podezření, ale zároveň byl pod tlakem, aby ukázal výsledky. Pečlivě prozkoumal terén. Pláň se zdála čistá. Po obou stranách sice byly kopce, ale jeho průzkum hlásil, že se v nich žádné nepřátelské síly neskrývají. Za Skanderbegovým postavením byla řeka, což znamenalo, že se Albánci sami zahnali do pasti bez možnosti ústupu. Každý vojenský instinkt Isakovi Begovi říkal, že je to až příliš dobré, aby to byla pravda, ale past neviděl. A tak vydal rozkaz k útoku. Osmanská armáda postupovala v mohutném šiku, jízda na křídlech a janičářská pěchota ve středu. Skanderbegovy síly, čítající jen 12 000 mužů, drželi své pozice. Osmané vyrazili do útoku. Albánský střed se začal pod tlakem hroutit, přesně jak Ishak Bek očekával. Vrhl své zálohy do středu, odhodlán prorazit a albánskou armádu rozmetat. Tehdy Skanderbeg sklapl past. V zalesněných kopcích na obou křídlech se skrývaly albánské jízdní oddíly, které Ishak Begovi průzkumníci nějak přehlédli. Nebyly to velké síly, možná dohromady 2000 jezdců, ale stály na ideálních místech. Když se osmanská armáda pustila do čelního útoku, Skanderbegova skrytá jízda vyrazila z kopců a současně prudce udeřila do obou osmanských křídel. Úder byl drtivý. Osmanská křídla, náhle napadená z boku, se bortila dovnitř. Přesně srovnané šiky se rozpadly v chaos. Právě v tu chvíli se Skanderbegův střed přestal stahovat. Albánská pěchota, která se zdála na pokraji zhroucení, náhle přešla do zuřivého protiútoku. Celou dobu vedla bojový ústup a vylákávala Osmany hlouběji do smrtícího prostoru. Teď se obrátila a udeřila zpět. Ishak Bek se ocitl s armádou obklíčen ze 3 stran a za zády měli řeku. Byly to znovu Kané, klasické dvojité obklíčení, které vojenští velitelé studují dodnes. Krveprolití bylo strašlivé. Osmanští vojáci se pokusili ustoupit přes řeku Mat, ale břehy byly strmé a proud silný. Stovky se utopily. Tisíce dalších byly pobyty při útěku. Sám Ishak Bek byl raněn a jen stěží unikl, když opustil svou armádu a prchl s malou osobní stráží. Když bitva skončila, leželo na pláni 15 000 mrtvých osmanských vojáků. Skanderbeg přišel o méně než 1000 mužů. Zmocnil se celého osmanského trénu, včetně děl, střelného prachu a dost zlata, aby mohl své povstání financovat na léta. Bitva u Albuleny byla vrcholem Skanderbegovy vojenské kariéry. Dokázala, že není jen mistr přepadů ze zálohy a nájezdů. Dokázal porazit Osmany i v řádné polní bitvě, když byly podmínky příznivé. Skanderbeg však chápal něco zásadního, co mnohým velitelům v dějinách unikalo. Albulena byla možná jen proto, že si vybral bojiště, řídil načasování a vylákal Osmany k boji podle svých podmínek. Nikdy se nepokoušel tento druh vítězství zopakovat. Věděl, že v opotřebovací válce s nesrovnatelně větší říší musí být trpělivý, opatrný a častěji se střetu vyhýbat, než jej vyhledávat. Osmanská reakce na Albulenu byla předvídatelná. Sultán Mehmed zuřil. Tenhle albánský vzbouřenec už zahanbil 3 velké osmanské výpravy. Pověst říše utrpěla. Mehmed se rozhodl vyřídit si to osobně. V roce 1460 shromáždil dosud největší armádu vyslanou do Albánie, téměř 80 000 mužů. A sám ji vedl do hor. To bylo tažení, které mělo konečně prověřit, zda Skanderbegův odpor ustojí plnou pozornost Osmanské říše. Mehmed neopakoval chyby svých dřívějších velitelů. Chápal, že Skanderbega v otevřené bitvě nedostihne, pokud mu sám nedá příležitost. Proto změnil taktiku. Místo honiček za albánskými oddíly v horách se soustředil na obléhání. Chtěl systematicky dobývat a ničit jednu albánskou pevnost za druhou a odříznout tak Skanderbegovi opěrné body. Jakmile by pevnosti padly, povstání by se zhroutilo
pro nedostatek zásob a bezpečného útočiště. Byla to rozumná strategie a málem vyšla. Mehmed začal pevností Berat ve střední Albánii. Přivezl obrovský obléhací park, včetně děl, která rozstřílela hradby Konstantinopole. Beratská posádka čítala jen 600 mužů. Byli beznadějně přečísleni i palebně slabší. Mehmedovi ženisté rozmístili těžká děla a zahájili bombardování. Den za dnem se hradby hroutily pod neúprosnou palbou. Obránci bojovali se zoufalou odvahou, v noci zacelovali průlomy, podnikali výpady, aby osmanská děla vyřadili ze hry, ale byli pomalu semíláni. Skanderbeg stál před mučivou volbou. Kdyby vytáhl s vojskem na pomoc Beratu, kráčel by přímo do bitvy, kterou si Mehmed přál. Osmanské síly ho mohly obklíčit a v otevřeném boji jeho vojsko zničit. Pokud by neudělal nic, Berat by padl a Mehmed by pak jedna po druhé metodicky dobýval všechny další albánské pevnosti. Skanderbeg zvolil třetí možnost. Berat zachránit nemohl, ale mohl Mehmeda donutit za jeho dobytí tvrdě zaplatit. Zatímco Mehmed upřel veškerou pozornost k Beratu, Skanderbeg rozpoutal nájezdy po celém osmanském území. Vtáhl hluboko do Makedonie a na Kosovo, pálil vesnice, zmocňoval se zásobovacích skladů a ničil osmanské výběrny daní. Nešlo jen o obtěžování nepřítele. Odřezával zdroje, z nichž bylo Mehmedovo tažení financováno. Každý zásobovací konvoj směřující k obléhacímu ležení byl přepaden. Každá forážní výprava vyslaná z osmanského tábora byla vypátrána a zlikvidována. 80 000 Mehmedových mužů potřebovalo ohromné množství potravin a munice. Skanderbeg tu zásobovací tepnu přiškrcoval. Po týdnech obléhání Berat konečně padl. Osmanská děla proměnila hradby v sutiny. Přeživší z posádky, méně než 100 mužů, bojovali do posledního dechu. Mehmed sice zvítězil, ale bylo to Pirhovo vítězství. Jeho vojsko bylo vyčerpané a zásoby se tenčily. Sezóna tažení se chýlila ke konci. Blížila se zima a albánské hory v zimě představovaly pro každou armádu smrtící past. Mehmed zkoumal mapy a počítal náklady na pokračování. Dobytí Kruje a dalších hlavních pevností by si vyžádalo ještě celé jedno tažení. Jeho pokladna krvácela zlatem. Vojáci byli demoralizovaní a nemocní. A Skanderbeg, k vzteku všech, byl pořád někde v horách, nedotčený a neporažený. Mehmed se rozhodl k ústupu. V Beratu a v několika dalších dobytých opěrných bodech zanechal silné posádky, ale hlavní vojsko odtáhlo zpět na osmanské území. Skanderbeg neslavil. Věděl, že tohle se za vítězství považovat nedá. Přišel o Berat a několik menších pevností. Jeho území se zmenšovalo, ale přežil a přežití bylo svým způsobem také vítězství. Jakmile osmanské vojsko odtáhlo, Skanderbeg začal plánovat, jak dobít zpět, o co přišel. V příštích 7 letech se opakoval krutý vzorec. Osmané vpadli s drtivou převahou. Zabrali část území, vyčerpali se, stáhli se. Skanderbeg většinu ztraceného dobyl zpět. A kolotoč se rozběhl nanovo. Byla to pomalá, ubíjející opotřebovací válka a Skanderbeg v ní prohrával. Ne proto, že by byl porážen na bitevním poli, ale proto, že Albánie prostě neměla dost lidí ani prostředků na nekonečnou válku s říší. Roku 1466 bylo Skanderbegovi 61. Bojoval bez přestávky 32 let. Tělo, které bývalo nástrojem války, vypovídalo službu. Dostal horečky, které neustupovaly. Někteří historikové se domnívají, že šlo o malárii, běžnou v albánských nížinách. Jiní soudí, že to byla prostě nahromaděná únava z let nepřetržitého válčení. Skanderbeg se snažil bojovat dál. I z lůžka diktoval rozkazy, plánoval operace a povzbuzoval své velitele. Ale síly ho opouštěly. Dne 17. ledna 1468 György Kastrioti Skanderbeg
Zemřel v pevnosti Lezhě. Nebyla žádná poslední bitva, žádný dramatický poslední odpor. Prostě zavřel oči a odešel z tohoto světa. Jeho smrt byla několik dní utajena. Jeho velitelé věděli, že kdyby se zpráva rozšířila příliš rychle, křehká koalice albánských šlechticů, kterou Skanderbeg držel pohromadě, čistě silou své osobnosti, by se okamžitě zhroutila. Potřebovali čas, aby se připravili na to, co přijde. Když se zpráva konečně dostala ven, reakce byla okamžitá. V Albánii panoval smutek, ale i strach. Muž, který téměř čtvrtstoletí držel linii proti Osmanům, byl pryč. Kdo ho dokáže nahradit? Jeho syn Gjon Kastrioti byl mladý a neprověřený. Ostatní albánští šlechtici začali manévrovat o vliv a postavení, ožívali staré spory. Na osmanském území se slavilo. Sultán Mehmed, nyní starší a trpělivější, nařídil v mešitách děkovné modlitby. Velký nepřítel byl mrtev. Albánie mohla být konečně dobyta. Osmanská invaze přišla roku 1478. Tentokrát už tu nebyl Skanderbeg, aby je zastavil. Lezská liga se rozpadla. Albánští šlechtici bez Skanderbegova vedení bojovali mezi sebou stejně jako s Osmany. Někteří kapitulovali, jiní uprchli na benátské území. Hrstka bojovala do posledního dechu. Kruje, Skanderbegova pevnost, se držela až do roku 1478. Když nakonec padla, Osmané prý znesvětili Skanderbegův hrob a odnesli si jeho kosti jako talismany. Věřili, že nošení části jeho ostatků jim v boji dodá jeho odvahu. Zamyslete se nad tím, co to vypovídá. Největší říše své doby se tak bála jediného muže, že hrozbou bylo i jeho mrtvé tělo. Do roku 1479 byla Albánie plně začleněna do Osmanské říše. Pod osmanskou vládou zůstala 433 let. Skanderbegův odpor nevyhnutelné oddálil, ale nezabránil tomu. Znamená to, že jeho zápas postrádal smysl? Odpověď závisí na tom, jak v dějinách měříte smysl. V čistě strategické rovině Skanderbegův odpor Evropě koupil čas. Těch 24 let albánských tažení donutilo Osmany odklonit obrovské zdroje. Armády, které mohly vpadnout do Itálie nebo postupovat hlouběji do Uher, místo toho krvácely v albánských horách. Už samotné finanční náklady byly závratné. Historici odhadují, že albánská tažení stála osmanskou pokladnu miliony zlatých dukátů, peníze, které mohly financovat expanzi jinde. Neméně důležitý byl psychologický dopad. Před Skanderbegem se Osmanská říše zdála neporazitelná. Po Skanderbegovi už evropští velitelé věděli, že s Osmany se dá bojovat. Jeho taktiky se studovaly. Jeho strategie se napodobovaly. Když později Habsburkové bojovali s Osmany v Uhrách, použili obranné sítě pevností a pohyblivou lehkou jízdu, taktiky, jejichž průkopníkem byl Skanderbeg. Když se v pozdějších staletích balkánské národy bouřily, vzývali Skanderbegovo jméno a památku. Nejdůležitější odkaz však byl možná kulturní. Skanderbeg dal albánskému národu něco, co ani 4 staletí okupace nedokázala vymazat. Hrdinu. Během dlouhého osmanského období se albánská identita mohla zcela rozpustit. Lidé mohli zapomenout svůj jazyk, své zvyky, své dějiny. Ale na Skanderbega nezapomněli. Matky vyprávěly svým dětem příběhy o velkém pánu, který vzdoroval říši. Básníci opěvovali jeho vítězství. Když v 19. století vznikl albánský nacionalismus, stal se Skanderbeg symbolem. Kolem nějž se semkli. Když Albánie po balkánských válkách v roce 1912 dosáhla nezávislosti, přijala za státní vlajku Skanderbegova heraldického orla. Ve 20. století ani komunistická Albánie, která byla oficiálně ateistická a většinu historických osobností odmítala jako buržoázní, nedokázala Skanderbega vymazat. Režim se snažil přetvořit jeho obraz na protokomunistického revolucionáře, bojujícího proti feudálnímu útlaku,
což bylo absurdní, ale ukazovalo to, že Skanderbeg byl v albánském povědomí zakořeněn příliš hluboko, než aby šel odstranit. Po pádu komunismu se Skanderbeg vrátil na své patřičné místo národního hrdiny, který přesahuje politické ideologie. Dnes stojí Skanderbegovy sochy ve městech po celé Albánii a Kosovu. Hlavní náměstí v Tiraně, albánském hlavním městě, se jmenuje Skanderbegovo náměstí. Jeho jméno nesou školy, ulice i instituce. Albánské komunity v diaspoře po celém světě po něm pojmenovávají svá kulturní centra. Stal se víc než jen historickou postavou. Stal se symbolem odporu, odvahy a odmítnutí podrobit se přesile. Skanderbegův příběh v sobě nese hlubší poučení, které platí daleko za hranice Albánie i 15. století. Je to poučení, že počty nejsou osudem. Osmanská říše měla všechno. Lidi, bohatství, vojenskou sílu, technologii, administrativní efektivitu. Skanderbeg měl malé území, omezené zdroje a rozdělený lid. Podle všech racionálních měřítek měl okamžitě prohrát. Ale chápal něco, co Osmané zpočátku nechápali. V nepravidelné válce silnější strana nevyhrává automaticky. Slabší může zvítězit už tím, že odmítne prohrát. Tím, že zůstane v boji. Tím, že učiní vítězství tak nákladným, až se stane neudržitelným. Skanderbeg se nikdy nepokoušel dobít Osmanskou říši. Věděl, že to je nemožné. Jeho strategický cíl byl jednodušší a dosažitelnější – přežít. Donutit Osmany, aby za Albánii platili tak vysokou cenu, že to nakonec vzdají a přesunou se někam, kde to bude snazší. 42 let tato strategie fungovala. Selhala až ve chvíli, kdy Skanderbeg zemřel a nenašel se nikdo, kdo by ho dokázal nahradit. Ale i v neúspěchu potvrdil platnost své koncepce. Odhodlaný odpor, správně vedený a bojující ve výhodném terénu, dokáže zadržet supervelmoc na neurčito. Toto poučení se ozývá dějinami. Když američtí kolonisté bojovali proti britskému impériu, řídili se Skanderbegovým receptem. Vyhýbat se rozhodujícím bitvám, využívat výhod terénu, učinit okupaci nákladnou, přečkat, dokud nepoleví vůle protivníka bojovat. Když Vietnamci bojovali nejprve s Francouzi a potom s Američany, strategie byla stejná. Když afgánští bojovníci vzdorovali Sovětům a později jednotkám NATO, drželi se zásad, které Skanderbeg předvedl o 5 století dříve. Konkrétní taktiky se s technologií mění, ale podstata zůstává. Impéria jsou mocná, ale nejsou neporazitelná. Je možné se jim postavit. Je možné je nechat krvácet. A když je necháte krvácet dost dlouho, nakonec odejdou jinam. Skanderbegův příběh nám také připomíná význam dobrého vedení. Různé albánské klany měly všechny tytéž geografické výhody už před Skanderbegovým příchodem. Měli hory, znalost terénu, urputnou nezávislost. Ale byly rozdělené a neúčinné. Skanderbeg je sjednotil nesilou, nýbrž tím, že dokázal, že vítězství je možné. Dal jim naději, strategii a smysl. Když zemřel, tytéž klany se stejnými geografickými výhodami se téměř okamžitě zhroutily. Rozdílem bylo vedení. Jediný člověk vybavený vizí, schopnostmi a neochvějným odhodláním může změnit směr dějin. Skanderbegův příběh má ale i tragickou stránku. Bojoval 24 let a přesto Albánie padla. Obětoval mládí, zdraví a nakonec i život v zápase, který se zdál končit porážkou. Stálo to za to? Nezahodil svůj život za ztracenou věc? To jsou otázky, které si možná v posledních dnech kladl i sám Skanderbeg. Myslím však, že odpověď je v tom, co přišlo potom. Albánie totiž nezmizela. Albánský národ přežil 4 staletí osmanské nadvlády s neporušenou identitou. Když konečně přišla nezávislost, věděli, kdo jsou a odkud vzešli. Věděli, že jsou Skanderbegovi lidé. Ta kontinuita identity, ta nepřetržitá nit sahající přes staletí okupace, zpět k okamžiku hrdinského odporu je k nezaplacení.
Právě ona dává národu sílu obstát a nakonec si svobodu znovu vydobít. Jestli jste došli až sem, zjevně patříte k těm, kdo si cení hlubokých, zapomenutých příběhů odvahy, tváří v tvář zdánlivě nepřekonatelným překážkám. Pokud ve vás příběh Skanderbega a jeho čtvrtstoletí odporu rezonoval, dejte tomuto videu like. Pomůže to, aby se tyto příběhy dostaly k více lidem, kteří je potřebují slyšet. A nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček, ať vám neunikne náš další hluboký ponor do nejpozoruhodnějších dějinných zlomů. Budu rád, když se o svoje názory podělíte v komentářích. Myslíte, že Skanderbegův odpor stál za to, i když Albánie nakonec padla? Může jeden člověk opravdu změnit běh dějin? Jaké moderní paralely vidíte k tomuto příběhu Davida a Goliáše? Debata může začít dole v komentářích. Než se uvidíme příště, pamatujte, že dějiny nepíší jen vítězové. Někdy je píší ti, kdo se odmítli vzdát, i když kapitulace byla jedinou logickou volbou. Ti, kdo se postavili do cesty impériím a prostě řekli ne, dnes ne, nikdy.